Já jsem měla problém jako občan, protože v lokalitě, kde jsem leta žila, tak byl obrovský nedostatek vody. A chodili jsme prosit naše zastupitele, aby to někdo vzal v potaz, protože všichni měli studny. Studny byly 60 až 100 metrů hluboké a stejně byly bez vody, takže ta lokalita byla takhle opravdu extrémně problematická. No a vzhledem k chování našich zastupitelů jsem si řekla, že to nemůžeme úplně takhle nechat a že bychom byli rádi, kdyby s námi někdo o těch problémech diskutoval. Jsem ráda, když jsou lidi spokojení a že se jim u nás obci dobře, protože to by mělo být asi cílem každého starosty a pokud tohle se nám nějakým způsobem daří, tak to je to, co mě těší. Na osobní život při práci starostky je jenom minimum času, takže to bych tak viděla jako trošku problém. Já mám to štěstí, nebo prostě už jsem ve věku, kdy mám dva syny, oba jsou dospělí, mají svoje rodiny, takže už mě samozřejmě tak nepotřebují. Užívám si svoji vnučku, to je pravda, ale času mám na ní málo, soboty věnuju také obci většinou, takže když mám nějaké volno, tak je to většinou volno, které je v neděli. Stejně by se mi líbilo, kdyby se nám podařilo udělat takovou jako stezku, jestli naučnou, nebo prostě procházkovou, nevím, jak to nazvat. Že by se dala projít přírodou obec, jak Psáry, tak Dolní Jirčany a samozřejmě dohromady. A udělala by se určitá místa, kde by se dalo posedět nebo nějakým způsobem by nás tam čekalo něco, co by jsme si při té procházce mohli využít. Takže nechali jsme od grafičky připravit jak nové tématu zpravodaj nebo nový zpravodaj design, aby jsme trošičku se zase posunuli v čase. Takže tohle to je takový jednodušší, čistší design. Já doufám, že se bude všem líbit. A logo barevně k němu patří, takže logo vlastně je zjednodušeně historie, to znamená náš kostelík, plus samozřejmě domečky a zástavba. A logo je kombinované se zelenou a modrou vlnovkou, kdy zelená mluví o našich lesích a modrá zase o vodních tocích. Takže nám vlastně to logo má říct, že v naší obci se pohybujeme od vzniku staletí a staletí zpátky. Máme tady kostel, máme tady přírodu, vodu, ale také tu soudržnost. Amoscast. Další díl v pondělí 1. července ve 12 hodin.